přivítala v obřadních prostorech městského úřadu ve Štětí u příležitosti vítání občánků našeho města. Pane starosto, dnes mezi nové občánky našeho města přivítáte Kristýnu Tašnerovou a Sofii Anu Urbánkovou. Prosím, slovo. Vážení rodiče, abychom s radostí uvítali nové občánky našeho města. Nový život, který přinášíte ve svém náručí a jste na něj právě hrdí. Vždyť, co může být krásnějšího, kdo může být šťastnější než ten, kdo na rukovíčká své děťátko, bude sledovat jeho první kručky, poslouchat jeho první služby. Jste dnes bohatí. Bohatí radostí a láskou. Váš život dostal další smysl. Pojďte prosím svého děťátku oporou, rádci i učitelům. Společnost, přátelé, škola, všichni jsou připraveni vám pomoci, ale největší zodpovědnost za jeho výchovu leží především na vás. V životě ho budou potkávat nejen radosti, ale je spousta starostí a problémů, záleží především na vás, tak je bylo mě překonávat a řešit. Odměnou za vaši péči vám bude to, že dítě nikdy na svůj domů nezapomene, ani na lásku, kterou jste mu dělali. Vážení rodiče, chci vám popřát hodně krásných a radostných chvílek s vaším dítětem a vašemu dítěti potom hodně štěstí na cestě života. Milí rodiče, dnes bylo vaše dítě zapsáno do pamětní knihy města Štětí. Prosím vás, abyste tak, jak vás budu číst, se podepsali do pamětní knihy a přijali blahopřání pana starosty. Takže jako první máme Kristýnku Tašnerovou. Představila paní Ivanu Roubíčkovou, vedoucí městské knihovny, která by vám ráda řekla několik slov k projektu Knížka do života. Vážení rodiče, jménem městské knihovny vám přeji narození vašeho děťátka. Přeju vám, ale hlavně jemu, hodně zdraví, štěstí a vše dobré do života. Městská knihovna se zapojila do celostátního projektu Knížka do života. Obdrželi jste v taškách dvě města, ale také od knihovny dvě krásné knížky. Využijte tyto dárky ve prospěch verbálních schopností vašich dětí. Jsou to dárky užitečné, které pomůžou nejdříve vám a následně vašim dětem. Děkuji za pozornost.
Vážení rodiče a milí hosté, slavnostní obřad je u konce. Děkujeme, že jste přišli se svými dětmi k vítání. Přeji vám, abyste se svým dítětem prožívali radostné chvíle a aby se vám vaše výchova vrátila v podobě lásky, radosti a úsměvu. Děkujeme.